Ciao, sono Alessandra e mia tua sorella. Non sei. Ciao, sono Alessandra e insegno italiano sui tuochi. Ahoy, yes, I'm in Ahoy, Alessandra. yes, I'm in Alessandra. Cina, italo cina, i italo. Sì, ma ti sei mosso un po' giusto, ma perché? Scusa. Respiro anche. Guardavo. Ahoy, yes, I'm in Alessandra. Ucima. Ti ho guardato di nuovo il piede, cazzo. Hi, my name is Alessandra and I came from Italy and I would like to teach you. Sono di merda, porca. Hi, my name is Alessandra and I teach Italian in Italki. I came. Ahoy, yes, I'm in Alessandra, a Ucima, Italcitino, na Itoki. Sam Italga. Porca puttana! Ahoy, yes, I'm in da tua sorella. Ahoy, yes, I'm in Alessandra, Ciao, ciao a tutti, io sono Alessandra e insegno italiano su Italki. Tra i miei hobby possiamo trovare le. Questo va nei cat. Ahoy, yes, I'm in Alessandra, a Ucim, Italcitino, na Italki. Cosin Italis, Turini. Ale jsem bydlila v Česku a nyní bydlím v Německu, takže můžu mluvit cizí jazykami. To zbaňátu. Ahoj, já se jmenuji Alessandra a učím italštinu na Itoki. Pocházím z Torinu, ale jsem bydlila v Česku a nyní bydlím v Německu. Takže mluvím italštinu. Bez akcentu a rozumím vám, jestli je těžké učení jazyk. Protože já jsem učila jazyky taky. Je una merda. Ahoj, já se jmenuji Alessandra a učím italštinu na Itoki. Jsem z Itálie. Z Torini, ale já jsem bydlela ve Česku a nyní žiju v Německu. Takže já můžu mluvit jiné cizí jazyky. Takže rozumím vám, jestli máte problémy s jazykami, protože já taky měla. Můžeme mluvit spolu a můžeme používat se knihy a časopisy. A můžeme taky mluvit o koníčcích. Například já mám rád program. Ahoj, já se jmenuji Alessandra a učím italštinu na Italki. Takže já jsem Italka, ale jsem bydlela v Česku a pak nyní bydlím v Německu. Můžu mluvit jiné cizí jazyky a takže rozumím vám, jestli máte problémy s jazykami, protože já taky měla. Můžeme mluvit spolu a můžeme používat taky knihy a časopisy. Můžeme mluvit o koníčkách a co máme ráda dělat. Například já píšu programování jazyky. No, io scrivo i programmi di lingua.